Tak. To je bez otázky, dobře. Mám se zeptat, nebo? Já se zeptám a pak uvidíme, jestli mě vystřihneme, nebo jo, že nám vystříhne. Zdravíme všechny podnikavé duše, tentokrát z Prahy. A natáčíme tady s Týnou Najmanovou, která nám spravuje sociální sítě nějakou dobu a věnuje se online marketingu, je to tak? Je to tak. Takže si budeme povídat o tvém příběhu a trošičku naťukneme vůbec takovýto správcovství sociálních sítí a online marketing, o čem to vlastně je a jaké jsou tvoje zkušenosti. Tak jestli můžeš asi začít, jak ses k tomu dostala a co všechno vlastně teďko děláš? Určitě, děkuji moc za pozvání. A dostala jsem se k tomu v podstatě na vysoké škole, kdy jsem měla několik brigád a hledala jsem si jednu stabilní práci. A náhodou jsem se dostala do první reklamní agentury, kde jsem začala pracovat. A během 3 týdnů mě to úplně pohltilo, strašně jsem se do té práce zamilovala a věděla jsem, že chci dělat v reklamních a kreativních agenturách nebo dělat tento typ práce. A v podstatě jsem tam byla 9 let, vystřídala jsem menší agentury, síťové agentury, mezinárodní. A ta práce byla neuvěřitelně naplňující, byla hodně i široká v tom smyslu, že jsme měli různé klienty, různé projekty, takže člověk nebyl jak v tom korporátu, kdy umí jednu věc, má jedno místo, ale opravdu musel umět toho strašně moc, protože jeden klient chtěl televizní reklamu, jeden chtěl printovou, někdo prostě, když začínal online, tak najednou začali prostě přecházet z offline do online. A v podstatě, i když ty pozice moje byly převážně vedení klientů a týmu, tak stejně ono vlastně jsem byla na té pozici toho odborníka. Takže to jsem musela vědět, o čem to je. Musela jsem vědět, jakým způsobem nejlépe vybrat tu vhodnou prezentaci toho klienta, aby opravdu zacílil na ty své zákazníky. A v podstatě to byly moje začátky i pak následující roky. A nějak už jsem po nějaké době cítila, že to není ono. Že stále to chci dělat, strašně mě to, jakoby ta práce baví, ale hrozně se tam bylo jakoby ještě další věc a to byl nějaký work balance, bylo to nějaký nastavení si svého života versus práce. Jakože to bylo časově náročný pro ty agentury, ta práce? Strašně. Aha. V podstatě člověk jako věnuje svůj veškerý čas té práci. A bylo to nutné, protože ono je to v podstatě dost na nás, ne? Jak my si to jako zvolíme. Nebo jak to teď vnímáš z toho pohledu, že už seš teďko sama vlastně na sebe? Mm-hmm. Určitě a na jednu stranu je to můj problém, protože já prostě musím mít věci doladěný do detailu, takže nedokážu odejít od rozpracovaného projektu práce. A na druhou stranu vlastně ta práce je strašně náročná, těch projektů je hodně a těch lidí v tom oboru je, kamkoliv jsem nastoupila, tak vlastně se pořád někdo hledal. Vlastně těch lidí byl pořád nedostatek, protože ty lidi poměrně rychle odcházejí a rychle odpadnou. Protože myslíš ty, co vyloženě řeší online marketing nebo sociální sítě? Celkově v těch agenturách se pracují, jo. Protože opravdu je to hodně velký stres na ty zaměstnance kladený, je tam vlastně hodně přes času a ne každý to vydrží a ne každý to chce. Takže tam se hodně točí lidi, hledají se lidi a v podstatě díky tomu i chybí. Jo. V těch agenturách, v těch týmech lidi někdy, takže ve své podstatě tohle to jsem po nějaké době začala řešit i já. Že vlastně mi tohle to nevyhovuje, že bych radši práci, stále tuto práci, jakože mě to baví, nechci se toho vzdát, ale jak si to mám nastavit tak, abych netrávila veškerý svůj čas jenom vlastně v práci zavřená od rána do večera. Takže asi před 2 lety jsem měla první takový nutkání, že bych jakoby odešla a jak a co, ale v podstatě jsem nevěděla, jak to má člověk udělat. 9 let prostě. Jste zaměstnanec, máte pozici, každý měsíc vám na účet přijdou peníze, když to tak řeknu. A co budu dělat potom, když odejdu? Když prostě začnu podnikat, jakým způsobem si budu hledat ty klienty. A když jsem to někomu zmínila z toho našeho oboru, tak všichni, Ježíš Maria, co blbneš, tak teď máš dobrou práci, ty máš super pozici, prostě proč bys odcházela? Takže to bylo i takový, že jsem měla pocit, jako tyjo, nevymyslela jsem si nějakou blbost, nebo prostě není to jenom. Já jsem měla to stejný, já jsem taky po 9 letech vlastně odcházela z korporátu, takže úplně tě chápu. Ne? A myslím si, že ta podpora byla hrozně jako důležitá pro mě v tu chvíli a jak jako tam úplně nebyla, tak jsem se tak jako znejistila a říkám, tak ne, tak zkusíme vyměnit agenturu a třeba to bude jiný a tenkrát jsem šla do velké síťové agentury a říkala jsem si, jo, to bude super, tam je i to zázemí, budu se prostě víc školit, protože v té době už jsem vlastně částečně začala řešit online marketing a vlastně tam jsem dostala i pozici.
pozici, která byla na to zaměřená, v těch agenturách, které jsou takhle velké, má člověk velké zázemí v rámci školení, vzdělávání a tak dále. Takže říkám, super, to prostě bude něco jiného. A bylo to úplně to samé. Prostě tam moje vnitřní pocit, nebo ten můj vnitřní pocit byl neustále o tom, já nejsem šťastná, mě vlastně to nenaplňuje tak, jak mě to naplnilo vždycky, nechci si to vzdát, že bych úplně změnila ten obor a začala se učit něco nového a znova, ale vlastně jsem neustále nešťastná, neustále v hlavě řeším prostě jenom práci a nechci takhle. A v té době už se na mě začaly obracet i vlastně klienti, kteří byli převážně buď živnostníci nebo z nějakých menších firm a vždycky jako někdo na mě dal doporučení, buď z těch klientů nebo ze známých, nebo někdo, kdo se mnou spolupracoval, že vlastně oni nevědí, jak ten marketing uchopit, protože tady třeba na trhu mají, dám příklad, malý řeznictví, jsou tady 20 let, ale najednou ty lidi chodí do řeznictví, o kterém píšou tamhle v nějakých online prostě magazínech, nebo jestli to dá někdo na Instagram, tak tam všichni začnou chodit. A oni přicházejí o ty zákazníky a vlastně to neumí uchopit, protože to nikdy nepotřebovali. A tímhle tím způsobem a tenhle ten sektor těch lidí vlastně nebo jakoby se stejnými hodně podobnými problémy za mnou přicházeli. A pak se to nějak ve mně zlomilo, přišly i nějaké jako osobní věci, které jsem v té době řešila a prostě jsem řekla, že ne, že chci odejít, že prostě to tentokrát dám, že začnu jako na vlastní nohu, vlastní projekty. Začala jsem tady všechny jako lidi, co se na mě obracela, tak jsem začínala rozjíždět nějakou spolupráci, ukončila jsem pracovní poměr v agentuře, odešla jsem a přišla korona. Bylo super, takže najednou nikdo nevěděl, co bude. Všichni zavřené prodejny, teďka jsem měla online podporu i třeba pro eventy, pro festivaly, což najednou nebylo. Všechno bylo zrušené, takže spousta těch projektů mě se stopla. A já jsem zase začala mít takovou tu paniku, co budu dělat. Jakým způsobem začít, nebo jak jako člověk se dostane, protože vlastně já jsem si v úzovkách postavila biznis na tom, že lidi chodí za mnou. Jo. Že oni mě znají, oni o mě vědí, nebo jim někdo něco řekne a to byly všichni mý klienti. A najednou... Takže jsi ten vlastní marketing vlastně taky nemusela řešit. Já jsem ho vůbec neměla vymyšlený. A právě pak jsem se dostala do pozice, kdy se mě někdo zeptal, jo, já mám teďka, jako vím, znám spoustu lidí z našeho oboru, vím, kam tě doporučit, tak mi pošli prostě tvé webovky. Já nemám webovky, prostě tak mi pošli tvoje sociální sítě. No, ty si řeším sama, jako já řeším klientů, já ti pošlu jako doporučení klientů, ale nemám se. A najednou jsem si uvědomila, že jsem udělala úplně tu začátečnickou chybu, že já jsem se prostě nenastavila nic. Já jsem odešla s tím, Ano, já jsem odešla s tím, že prostě to bude fungovat. Mě ty lidi chodí, obrací se na mě a vlastně všechno mám zajištěný, takže super. A tak to nebylo, ale naštěstí musím říct, že já jsem i dál dostávala nějaké doporučení, takže klienti pak, když se to potom měsíci přibližně, co jsme byli všichni zavření doma, stabilizovalo, tak se ty lidi začaly obracet. A naopak zase, čím se to protahovalo, tak přibývali zákazníci, kteří najednou, já potřebuju do toho online. My jsme zavřený, my potřebujeme e-shop, my potřebujeme podpořit e-shop, my potřebujeme nějak žít a potřebujeme s tím pomoct. A najednou byl ten převrat, jak co nejrychleji dostat zákazníka z totálního offlineu do online a toho, aby vůbec byl vidět. A hned, protože prostě teď to je. Takže to byla zase moje začátky a vlastně je to doba doteď. Pak jsem dostala příležitost od vás, abych vám začala spravovat sociální sítě, kde jsem upravila některé věci, něco jsem tam nastavila vlastně. A tímto způsobem funguji i nyní. Yeah. Už pracuji na své prezentaci, abych měla i vlastní marketing, nedělá ho jenom ostatním. Snažím se vymýšlet nové projekty, nové klienty. Mám opravdu hodně různorodé ty klienty. A můžeš zmínit třeba nějaký další projekt? Tak u nás jsou to online kurzy. Ano, u vás jsou to online kurzy, pak tam mám vlastně kosmetiku japonskou luxusní, která se dováží sem do Čech. Mám tam skenování a 3D skenování dronama, to je hodně specifický. Jsou tam projekt, který je zaměřený jakoby sekáč, onlineový, ale vyloženě, takže offline vůbec. A je to spíš o lidech. Pro mě dneska je to o tom, že mám ráda ty projekty, že mě něčím musí uchopit a říct si, wow, jako je váš, ten mě hrozně jako se líbí ta myšlenka, protože přesně když tady vyprávím, co se mi dělo, tak kdybych asi jako věděla, na koho se obrátit,
a kam jít, nebo jako, že existuje něco, jako kurz, který řekne člověku, tak jdi za tím, jako věříš tomu, začni podnikat, ale musíš k tomu dělat určitý kroky, protože ke mně už přicházeli v agenturách jako hotoví zákazníci. Už vlastně my jsme řešili, jako jak získat víc zákazníků, jak já nevím, získat nové zákazníky nebo posílit značku, ale už byly jako nějakým způsobem, nebylo to o tom, teď si musíš jít založit živnost a udělat to, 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 to. Jasný. A pak třeba i ten projekt, který jsem, je tak trochu jiný sekáč a ten zase byl, že kamarádka se takhle vymyslela vlastně projekt, obrátila se na mě a bylo to hodně jiný tím, že to kompletně bylo jenom vlastně v onlineu. My jsme začali Facebookem, Instagramem, teď pak jsme udělali e-shop a v podstatě teď v budoucnu se bude otvírat prodejna, ale jinak všechno je to tam. Takže jste začali na sociálních sítích, teprve potom e-shop a teprve teď. Je vlastně opačnej. Naprosto a funguje to super. Funguje to super, protože to děláme trochu jiným způsobem. Využíváme hodně sociální sítě vlastně na tu komunikaci s těmi zákazníky, ale úplně jinak. Není to, že tam prezentujeme produkt, ale máme to jako... Stavíme si tam komunitu lidí, kterým dáváme inspirace, jak se oblíct, jak nemít četníku 150 věcí, ale třeba jako jednu věc, kterou může člověk různě kombinovat, aby byla nějaká ta udržitelnost, aby jsme od lidí vykupujeme věci a posíláme je dál, aby jsme využili to nadměrné množství oblečení, co se tady na planetě vyrábí a tak dále. A třeba jako projekty s těmi hlubšíma myšlenkami mě asi jako přitahují nejvíc. A pak je to o těch lidech. Vybírám se hodně klienty, jak mi sednou pocitově, jestli se mi s nimi bude dobře spolupracovat a jestli jako bych tohleto chtěla. To je pro mě hodně důležité, abych se s nimi cítila v pohodě, abych mohla být k ním otevřená. Oni chápali, že jsem v té roli toho odborníka, že se jim nesnažím stěžovat ten život, protože ty klienti někdy, když toho chceme moc, tak mají ten pocit, že jdeme proti ním, ale není to tak. Je to nějaká jako... Je to vždycky bere partnerství, prostě jako jsou tam obě dvě strany, které nějakým způsobem si musí sednout a věřit si a pak to funguje. A když se vrátím k tomu e-shopu, nebo k tomu bazárku toho oblečení, tak ty jsi řekla teda, že se vám tam vyplatila strategie ne jakoby vložně prodávací, ale spíš teda budovat tu komunitu, tak to dá se na tom příkladu nějak jako tak nějak zmínit, jak vlastně ty sítě v dnešní době fungují a jakým způsobem jsme schopni tam nějaké ty naše produkty prodat? Nebo to je úplně tohle specifická třeba záležitost? Určitě to není specifická záležitost. Dá se k tomu dopracovat, i když člověk má už fungující sociální sítě, ale samozřejmě dá se i nějakým způsobem to teprve nastavit nebo mít to jako začátek, protože my jsme tam samozřejmě ty produkty měli za účelem toho prodávání, ale nebylo to o tom, že ten příspěvek by byl tady je tričko, kupte si ho za 100 korun, ale bylo to o té myšlence. My chceme prostě od vás věci a chceme je poslat dál, aby jsme jakoby nějakým způsobem dali druhou šanci tomu oblečení a k tomu vám přinášíme prostě inspirace, jak se dneska oblíknout, jak kombinovat ty věci, jak se třeba o ty věci starat, aby nám díl vydrželi. A v podstatě to byl, nechci říct, že lifestyleový magazín, ale je to jakoby, my jsme jim dávali tu zábavu, to něco, co je zajímá na těch sociálních sítích a díky tomu nám rostla samozřejmě ta sledovanost a díky tomu ty zákazníci tam chodí a tomu svým způsobem vlastně se říká to budování té komunity, že opravdu ty lidi se tam vrací pravidelně, píšou nám zprávy, líbí se jim třeba, dávají nám i návrhy na různá témata, jakože v létě jsou hodně svatby, tak jestli bychom neudělali třeba nějaký inspirace, jak se obléknout na svatbu, jak prostě nějakým způsobem zužitkovat i šatník, co už máme. A toto lze opravdu hodně vyřešit i u jiných klientů, anebo co se hodně teďka často stává, je to, že vlastně ty lidé dřív, když chtěli vědět nějakou informaci, zavolali si na zákaznickou linku. Potom napsali e-mail a v dnešní době napíšu na sociální síť. Protože na těch sociálních sítích průměrně člověk prostě stráví hodinu a půl až dvě hodiny denně, což je strašně moc času. A on vlastně už nechce brát ten telefon nebo psát ten e-mail. On je tam a v tu chvíli... Takže prostě je to nejrychlejší. Píše. Je to nejrychlejší a vlastně velké firmy nebo i některé i menší třeba firmy se tak tímhletím způsobem budují vlastně zákaznickou podporu. Ať je to pomoc už s výběrem třeba toho produktu, nebo je zajímavý nějaké specifikace toho produktu, že opravdu jim pomáháme, pokud mají problém, pokud potřebují něco reklamovat, nebo si nevědí s něčím rady. A to je hodně silný argument pro ty zákazníky, pokud vědí, že něco takového je a pokud ta firma jim to doručí. Protože když dáte jenom hezký příspěvek na Facebook nebo Instagram, tak ten člověk se na něj koukne, ale není to spojený
s žádnou emocí. A furt emoce je nějaká věc, která nám vlastně nejvíc zůstane v té hlavě. Nebo ona nám nezůstane jako s tou vzpomínkou třeba, ale zbudí to v nás něco, co se uchová. A to my potřebujeme vlastně těm lidem dát. A pokud ten člověk má nějaký problém nebo si neví rady a my jsme schopni mu skrze ty sociální sítě třeba pomoct, on si to zapamatuje. On jako my v jeho očích ten brand může růst, ta firma může růst a co je přesně to, co my chceme. Hmm. A těch cest, jak jakoby spravovat ty sociální sítě je hodně. Je tato, kdy opravdu těm lidem můžeme si budovat tu komunitu. A může být i ta prodejní. Ale i ta prodejní musí být jinak prodejní, než jsme zvyklí. To znamená, ne, že přijdeme... Ty sociální sítě není prodejna. Vy tam nemůžete mít vystavený produkty s cenovkama a tím končíme. Jasně. Ten člověk jakoby tam potřebuje nějakou přidanou hodnotu, která právě může být... Například to, že tam najde nějaké inspirace, nebo to, že tam najde nějakou podporu, nebo to, že tam je něco, co ho zajímá. Nebo prostě jsou to nádherné fotky z cestování třeba, nebo něco, co ho tak chytne, že si řekne, wow, je chci sledovat. A pak tím způsobem, že vlastně tam přidáváte příspěvky, komentáře a další věci, dokážete k němu ten produkt snáš dostat. Ale nikdy ta první věc není, jakoby tady máš produkt a stojí 50 korun. Hmm. To prostě není dobře a to je hodně častá třeba chyba právě na sociálních sítích, jak ty firmy komunikují. Hmm. A když srovnáš třeba Facebook a Instagram z tvých zkušeností, z tvých klientů, jaký tam vnímáš třeba rozdíl nebo která ta síť ti víc funguje? Je to třeba odlišný podle toho, jaký je ten projekt? Určitě tam je velký rozdíl a je potřeba ho i vnímat. Hodně firm k tomu přistupuje, že jsme na sociálních sítích, tak to řešíme společně, ale není to tak, protože tam je i rozdílná cílová skupina v rámci věku, v rámci měst. I jinak tam reagují, protože na Facebooku stále v České republice lidé vnímají Facebook jako svůj osobní síť. To znamená, svůj osobní profil. Mám tam převážně přátelé, známé, rodinu, spolužáky a potom sleduju ty firmy. Nebo mám to Messenger, funguje výborně jako chat, takže ty lidé to použijí na tu komunikaci. A tam je dobré budovat ty komunity, tam je dobré opravdu s nimi sdílet, psát si. I lidé mnohem raději tam třeba reagují na nějaké posty a komentují. Když to na ten Instagram funguje trochu jinak, tam vlastně sledujeme kohokoliv. My ty lidi ani neznáme, my si vybíráme ten profil, že se nám líbí, že nám něco zajímavého říká, ale vlastně vůbec nevíme, kdo je za tím třeba ze začátku, nebo pak samozřejmě i jo, ale není to o těch kamarádech známých. A tak vlastně by to mělo i být. Zároveň ten Instagram je rychlejší, živější. Instagram i sám o sobě k tomu tak přistupuje nějakým způsobem, že vytváří vlastně prostor k tomu, aby to fungovalo hodně rychle, aby ty lidé měli ještě víc toho obsahu, který tam můžou konzumovat. Ten Facebook není takový, není tak úplně rychlý, nemá tam vlastně, je to trošku rozdílné, zase výborně, třeba tam může právě fungovat ta zpětná vazba od těch zákazníků třeba, nebo může výborně fungovat, i když řešíme nějaký problém jako celkově, tak to vyjádření přes Facebook jsou takové, kde opravdu lidé, k lidem se to dostane a oni si to přečtou, dokážou na to reagovat a podobně. Třeba ten váš bazárek, ten, tu komunitu jste budovali na tom Facebooku? Nebo... První na Facebooku. Jo, první na Facebooku. A pak asi ty fotečky, že jo, veškerý toho vašeho zboží, tak potom dáváte na Instagram? Dáváme, ale přesně my to tvoříme i rozděleně. My máme vyloženě fotky, inspirace a takový ty věci kolem dáváme víc na ten Facebook a na ten Instagram dáváme vymazlený kousky, jako já nevím, máme tam třeba jenom jeden outfit, který jako opravdu vyladíme do něčeho, nebo máme tam i občas s modelama, fotíme venku s modelama. Jako většinou se to kamarádi a známí, ale fotíme s nima venku třeba. A tam, jak je důležité, a dáváme důraz na to, aby to hezky vypadalo, aby celý ten profil hezky vypadal, protože tak se lidi vlastně rozmýšlejí v první chvíli, jestli nás budou sledovat na tom Instagramu, tak tam si na to dáváme mnohem větší důraz. Když to na tom Facebooku, tam naopak jako jim dáváme tu inspiraci, to, kdy se nám můžou napsat, co by chtěli, nebo si tam přečtou článek o tom, jak kombinovat věci, jak se o ně starat. Když to na tom Instagramu to takovýmhle způsobem nikdy jakoby nebude fungovat, kdyby jsme tam napsali dlouhý článek o tom, prostě jak se starat o své věci, aby vydrželi déle. Tak tam se to ty lidi nebudou číst.
Moc ne. Tam prostě jenom prohlídnou fotku a buď je to zaujme nebo ne. Jako tam hodně roste strašně sledování videí, takže tam porostou strašně moc videa, teďka ještě víc, protože je nová funkce, o které si řekneme. Ale v podstatě je tam ten obsah konzumovaný fakt rychlým způsobem. Mám jednoho klienta, který sám používá jen teda primárně mu nastavuju reklamu, tam nespravuju sociální sítě, dělá si to sám, pomáhám mu z reklamu a tam opravdu využívají neuvěřitelně dlouhý texty, jakože extrémně dlouhý a je to jeden klient, u kterého vím, že to funguje. To funguje. Má opravdu cílovou skupinu na Instagramu, který je to člověk, který doporučuje kosmetiku, produkty a to, jak žena se udržet jako krásná po celou dobu a sama všechno vyzkouší nejprve na sobě, poté jakoby dává ty rady a tipy. A tam opravdu ty ženy to baví, hrozně to číst, komentují to, reagují s ní nějakým způsobem, což je super, ale je to jediný zatím klient, u kterého se... Takže to i tak jako trošku individuální, že možná hodně. On si takhle třeba nastavil tu strategii a jako funguje mu to, ano. Tak v tom pokračuje. Určitě ano, ale třeba bych se na to dívala i z nějakého dlouhodobějšího hlediska, protože samozřejmě tohle to může bavit jenom zase určitý okruh lidí. Jo. A ve chvíli, kdy třeba by ten profil začal stagnovat, že by tam už jakoby nepřibývali další sledující, neměl by tam prostě noví lidi nebo nějaký pointy, tak bych určitě se zaměřila na to, jestli náhodou třeba tohle to nemůže být tak, že tenhle ten okruh lidí to dává, ale ten zbytek jako se mu to nemusí líbit, protože jsou naučený, že Instagram prolítnou, že se podívají na video. Když ho hodně zajímá, tak to video dokoukají. Když tam bude něco hodně zajímavého, tak třeba se podívají na ten profil celkově. Ale není to tak, že by tam chodili si číst ty věci. Nebo hodně málo. Není to jako ta prvotní věc, co je zaujme. Vždycky je to ten obrázek nebo ten vzhled jakoby té fotky toho videa. Co je takový jako největší průšvih, který děláme na sociálních sítích, když tam chceme promovat svoje nějaké produkty? Snažíme se kopírovat. Neumíme jakoby vymyslet vlastní obsah, nebo jako nejsme si jistý, takže když slyšíme, funguje nám, že ve středu přidáváme v 9 hodin, tak všichni začnou přidávat 9 hodin. Podíváme se na nějaký profil, co se nám líbí a začneme dělat ty samé obrázky, ty samé videa nebo něco podobného. A to prostě nefunguje. Každá ta cílovka je jiná a my musíme zjistit, co funguje na tu naší cílovou skupinu, co my máme mít na profilu a nekopírovat. Být autentický, zkoušet klidně nové věci, nové obsahy, nechat se inspirovat, ale nesnažit se jako překlopit něčí profil do toho svého, protože to nikdy nebude fungovat. A když se ještě vrátíme k tomu tvému podnikání a zhodnotila bys teď teda tu dobu pod agenturou, jak zřešila work-life balance. A teď, když seš jako OSVČ, seš živnostník? Ano, jo? Ano. Živnostník. Tak změnilo se třeba tady tohleto? Nebo ten problém pokračuje? Protože že jo, ono to taky není úplně jednoduchý. Že zase v té práci, co si já pamatuju, tak jsou tam nějaké jako hranice, že nějaká, nějakých 8 hodin a nějaké proplácení přes času a tak dále a dovolený a tak. A když člověk jde na sebe, tak vlastně už tam jako žádné hranice nejsou a ty si nastavujeme sami. A jako z mýho pohledu je to snad i těžší, tak mě by zajímalo, jaká je ta tvoje zkušenost? Je to hrozně těžké. Já jsem si myslela, že ne. Je to bude jednoduchý. A zjistila jsem, tím jsem si právě uvědomila, že samozřejmě ten problém je trochu ve mně i. Že já to musím se přenastavit v té hlavě, že ne vždycky všechno musí být perfektní a hlavně vytyčit si ty mantinely, že přece jenom v agentuře jsme měli nějaký rozpočet, měli jsme hodiny, člověk na tom třeba strávil trochu díl, ale většinou pak tam stál někdo s bičem, kdo mu řekl, ale ty si klientovi naučila tolik hodin, takže tolik hodin na tom musíš pracovat a ne víc, jinak mu to musíš doučtovat. A teď vlastně ten bič bych měla být já a ne vždycky jsem. A najednou večer sedím, něco si připravuju a boom je ráno, nebo jako jedna hodina v noci a já si říkám, Ježíšmarja prostě. Řekla jsem si, že za hoďku mám tady něco udělaného a pak se pojím na tohle a ještě dodělám tohle a ještě tamhleto. Takže je to mnohem těžší a je to především těžší u nových klientů. Tam musím říct, že než si člověk jakoby nekouká toho klienta, než si řeknou, kam, jak si budou předávat třeba materiály, než si to celkově nastaví, tak tam vždycky člověk stráví mnohem víc času, než třeba si domluví. Jo. A což prostorově pak třeba časově vím, že já nevím, po 3 měsících si to sedne a je to super. Jo. Pak většinou se dostanu i na ty hodiny, co jsme si řekli a podobně. Ale na začátku moc ne. A když třeba mě se podařilo jakoby někdy v
konec května, začátek června, že mi přibyli 3 noví klienti a v té době to bylo hrozný. Já jsem opravdu jako jela pořád a říkala jsem si, to si sedne, ale ty začátky, tam to člověk neovlivní. Takže na sebe musí být hodně člověk tvrdý a uvědomit si, proč to udělal. A já jsem to udělala přesně kvůli tomu, abych měla ten prostor i jako na ten ostatní život, nejenom tu práci. A samozřejmě ten problém pak je jako i to, že mě to baví. Mě to jako strašně baví, takže mě to nepřijde jako takovej, že řeknu oprus, že tady sedím u toho hodiny, protože prostě já si s tím hraju a já jsem jako spokojená. Ale nebyl to ten můj primární cíl, proč jsem vlastně chtěla začít podnikat, takže si to hodně musím vždycky vytyčit a dát si mantinely a pak já nad sebou stát s tím bičem. A teď jsme narazili ještě na takovou věc, že když máš třeba novýho klienta, možná pro naše diváky, tak najmou si někoho takhle externího, jako jsi třeba ty na správu sociálních sítí nebo celkově online marketing, že udělat nějakou tu strategii, tak je asi potřeba teda počítat nějakou dobu, že to není hned asi, že? Že si uděláte první schůzku, hned se domluvíte, takhle jako se předají nějaký prostě základní informace, že asi musíš pochopit, nebo jak probíhá takový ten začátek u třeba těch nových klientů, jen tak jako pro představu, co všechno vlastně musíš si tam jako načerpat za informace, nacítit, aby jsi vlastně dokázala třeba ty sítě spravovat nebo ten online marketing řešit nějak komplexně? Je to strašně individuální u každého zvlášť, ale je to dlouhodobý proces. Proto třeba, když přijdou klienti a řeknou, já bych potřeboval teďka pomoct a udělejte mi tohle, tak já nejdu ani do té spolupráce jako třeba na chvilku a radši mám, že jim řeknu, že je to naučím. Že jim udělám strategii, naučím je, aby si ten základ uměli dělat sami, protože pro mě je nejvíc náročný právě toho klienta navnímat, pochopit. I vlastně člověk si musí, já díky bohu mám hodně velké zkušenosti z té agentury, protože vlastně tohle jsem dělala pořád, já jsem musela navnímat toho klienta a přenést to do té agentury a na všechny kolegy, který dělají určité ty úkony. Ale každý ten klient je trošku jiný, takže on mi předá data, já mu řeknu nějakou představu, jak bych to chtěla udělat. A teďka se musíme vytvořit strategii, musíme si říct, co vlastně chce, co on od toho očekává, protože pokud já mu vytvořím strategii, nezeptám se, co očekává a on přijde za 2 měsíce a řekne, ale prostě mě nestouply tržby o 50 tisíc. Tak je jasný, že kdybychom si tohle řekli na začátku, jak já mu řeknu, že to možný není. Že prostě samozřejmě jako takovýhle boom tam není a pokud ano, tak se musíme bavit třeba o hodně placený reklamě, o nastavení trošku něčeho jiného, než je klasická jako zpráva sociální sítí. A pak se ten člověk, jakoby, pak já navnímám to, co on chce, co jsou ty jeho cíle a tomu to přizpůsobíme. Vždycky je důležité si říct, že to, že máme několik sociálních sítí, my se bavíme dneska o Facebooku, Instagramu, jich samozřejmě mnohem, mnohem víc, tak je dobrý si říct, že ne vždycky tam musíte být všude. To, že řeknete, já chci být v onlineu nebo já chci být na sociální sítí, neznamená, že musíte mít Facebook a Instagram oboje. Můžete mít jenom jedno, protože ten produkt se prostě nehodí třeba na tu sociální síť. A když si tohleto odsouhlasíme, vytvoříme nějakou tu strategii, tak vlastně teprve potom nasazujeme ty jednotlivé věci, řekneme si, jak by měly vypadat co. A i potom to stále není jistota, že to tak jako bude fungovat, protože samozřejmě ty zákazníci na to reagují a my musíme zjistit jak. Protože i když si projdeme konkurenci, i když si vytipujeme, víme, kdo jsou naši zákazníky, víme, na koho budeme cílit, tak i tak třeba ten obsah se jim nemusí líbit. Takže pak můžeme jako vyloženě vytvářet speciální obsah pro to, aby se jim líbil. A tohle všechno zjistujeme jako postupně. Jo. Takže jako testuješ třeba nějaký příspěvky a zjišťuješ, co funguje, co nefunguje. Určitě, určitě. Jo, jednak nějakým grafickým vzhledem, jako vizuálně, co se tím jim líbí víc a méně. A druhá věc je, že samozřejmě i v rámci nějakých formátů, protože to, že teďka jsou oblíbená videa a prostě opravdu lidi to sjíždějí, neznamená, že na tom určitém profilu můžou fungovat. Jo. Může se stát, že prostě těm lidem přijdou zrovna třeba tam nezajímaví, takže oni to nesledují. A pak nemá cenu, aby my jsme trávili x hodin tím, že vytvoříme obsah, který prostě potom ty lidi jakoby nebudou sdílet, nebudou vlastně se na něj dívat. Takže je lepší to pak přizpůsobit tomu. No já ti moc děkuji, myslím, že jsme to probrali docela dost už. A budeme pokračovat, protože spolu budeme natáčet tutoriál na správu sociálních sítí, na strategii a potom na Facebook a Instagram. A teď vám tady ukážeme malou ukázku. Takže moc děkuji za rozhovor. Já také děkuji. Což je zase super funkce. Vy máte nějaký hezký příspěvek, fotku a rovnou dole už je štítek a rovnou ten člověk se tam může prokliknout. Pokud máte e-shop, na kterém jsou i ceny a je to v té e-shopové platformě, tak tam dokonce se zobrazuje rovnou i ta cena.
Takže tam vidíme, pokud máme třeba prodáváme oblečení, budeme mít tričko, tak tam uvidíme štítek vlastně a rovnou i cenu a můžeme se zase prokliknout na ten web. Mm-hmm. Ono vlastně v podstatě je důležitý, když už se rozhodneme, že teda sociální sítí je pro nás ta platforma, kde chceme, nebo ten komunikační kanál, kterým chceme jít, tak si říct, jestli je pro nás hodný a který je pro nás hodný. Těch sociálních sítí je hrozně moc. Každá funguje jinak, každá má jiné publikum, jinou cílovku.